Včera neděle byla, včera byl hezký čas. Včera neděle byla, za týden bude zas. Nikdy bych nevěřila, že se to může stát. Včera neděle byla, řekl, že mě má rád. Poslal mi úsměv letmý, tolik nesmělý byl. Počkal si, až se setmí, a pak mě políbil. Láska celý svět změní, všecko je jinačí. Zima studená není, tvrdá mes netlačí. Včera neděle byla, včera byl hezký čas. Včera neděle byla, za týden bude lá. Peťa to nejaká z miestnych naučí. A možno ho naučí o mnoho viac. Kde je ten hotel, víš? Priamo na námestí. A námestí nájdeme podľa čoho, Karel? Že tam smerujú tie najkrajšie z miestnych žien. Lek, vidíš tam tú blondínu? Pôjdeme za ňou a pôjdeme správne. Arture, tvoje teorie o kráskach, ktoré vždy smerujú na námestí, má vážnu trhlinu. Ale aspoň máme prvú cenu adresu tohto mesteča. Tenhle záběr tam musím mít. V dokumentu o motorkách. Chci to pojmout v trochu širším kontextu. Vystihnout jedinečnosť tohle prostředí. Máme problém. Jaký problém? Ta izba je strašne drahá, nemáme na to. Jsme teprve na začátku, už jsou s tebou problémy. Můžeme zasít ty indikátory. Leke, prosím tě, radši už nic neříkej, jo. 5 korun za osobu na noc a přitom máme tu největší izbu. Len to nesmíme nikomu hovoriť. Vedúca by mohla mať problémy. Karel, Karel, ty jsi mi neveril. Já věřím jen ve svůj film, pánové. To stačí. To stačí. Ty jsi cizinec? Ano. Aha. Tak já myslím, že se můžete jít ubytovat, pan kolega ví kam. Pojďme. Prepichni. Co se tak tváříte? Pokojně jsme se mohli zavolat aj děvčata z divadelné fakulty. Na to zapomeň. Ty by na tebe a tohle ubytování byly tak zvědavé, prosím tě. To myslíš vážně, Karel? Však se pustíme do toho a za hodinku je to tu jako nové, ne? No pojďte, pojďte, hýbte se. Díky.
Pánové, já se omlouvám, já vám jenom nesu čistá prostěradla a povlečení. Tak komu? Děkujeme pěkně, můžu? Jsem. Tak prosím. Dobré. Já jsem se jenom chtěla zeptat, jestli můžu, vy se jmenujete Leke Seriani, čtu to správně, Seriani, nebo? Seriani. Seriani, Leke Seriani. Tak já jsem vás jenom chtěla poprosit, je to teda taková formalita, ale u nás se musí každý cizinec hlásit k přechodnému pobytu, takže kdybyste, prostě tak to je u nás, no, kdybyste zašel za panem Schneiderem, to je náčelník místní bezpečnosti a on teda už asi nebude v kanceláři, ale zajděte za ním domů, je to třetí vlka za mostem. Tak, děkuju. Takže zatím, pane Schneider, Schneider. Pane Schneider. Pane Schneider. Dovidění. Děkujeme. Co si přejete? Dobrý den. Hledám pana Schneidera, velitele policejní stanice. Není tady, já nevím, kdy se vrátím. Víte, měl bych se přihlásit k pobytu v hotelu. Tak zkuste ho spolu zařekou, když budete mít štěstí, tak ho tam najdete. Naschledanou. Papi, znáte to o tom Jardovi? Jak jde do obchodu, koupí si gramofonovou desku a jde domů. Manželka na to. Prosím tě, proč si koupil gramofonovou desku, když my nemáme gramofon? A víte, co on na to? A proč si ty kupuješ podprsenky? Dobrý den, vy jste ten soudruh Schneider? O co jde? Potřeboval bych povolení k přehodnému pobytu. Jsem z filmové fakulty. Budeme tady u vás točit film, ne? Ukáž mi ten pas. By ti řekl, že potřebuješ povolení k pobytu. Paní vedoucí, v hotelu na náměstí. To jsem si mohl myslet. Kdybys byl Japonec nebo Itál, tak to jo. Ale ty jsi Albanec. Albánie je socialistická země. Ty si nemusíš přihlasovat k pobytu. Běž domů, běž. A prosím tě, řekni ty paní Ružičkové, ať neudělá takový zmatek, až příště uvidí jiného Albánce. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak co, přihlášen k pobytu? Schneider říká, že je to zbytečný. Jak to? Albánie je socialistická země. Ježišmarja, socialistická, komunistická, co jim to má... Ahoj, kluci. Ahoj. Už jsme mysleli, že nedorazíš. Já jsem tady. Tak, pánové, prosím. To jsi objednal ty? Ani já. To je na účet podniku. Přinesli jste nám štěstí. Hned po vás se tady ubytovala skupina zeměměřičů. Na celé 2 měsíce budou tady vyměřovat dálnici na Brno. Tak na ten váš film. Tak na zdraví. Dobrý deň. Dobrý deň. My sme študenti filmovej fakulty a sme objednaní u pana Piskáčka. Říkejte radši u soudra ředitele. Moment. Všiml jsi z tej holky? Je na ní něco zvláštního? Jo, má něco ve výrazu. Krásná, tajemná pracovnice ve fabrice. Čest práci, soudruzi studenti. Dobrý den. Dobrý den. Artur Zach, producent. Piskáček. Jak se dělá, kameraman? Karel Březnický, režisér. Jsi cizinec? Jsem z Albánie. Aha, Albánec. To jsi první Albánec, který osobně poznávám. Za soudruh Hoďa, vládne vám moudře, co? Vaše země dosáhla nebývalého rozkvětu. Hlavně díky socialistickému způsobu
hospodaření, že? Tak, soudruzi, prosím. Prosím. Naše plochodrážní motocykly ESO zná celý svět. Konkurovat nám můžou snad jen anglické jeepy. Tak, prosím. Prosím, soudruzi, pojďte dál. Tohle je naše kalírna. Tady soudruh. Čest, čest práci soudruhu, čest. Čest. Vám lépe než já odborně vysvětlil, co se tady dělá, tady. Tady soudruh Kalí. Tak, prosím. Pojďte, soudruzi. Tohle je naše soustružna. Letos vyrobíme 100 motocyklů a ještě v téhle pětiletce výrobu zdvojnásobíme. Žádné zmetky, soudruzi. No a prosím, tohle jsou naše soudružky dvojčátka, to je Helena. Milena. Milena, Helena. Já ji nikdy nerozeznám, tak. Patří k našim nejlepším pracovnicím. No. Šijou s ním všichni čerti, ale aspoň je vidět, že se mladé generaci u nás líbí, že? Tak, do práce. Pojďte, soudruzi, filmaři, pojďte, prosím. Tak, soudruzi, o čem bude ten váš film? Chceme natočit výrobu motocyklů. No, ale musíš taky ukázat vítězství našeho socialistického systému nad kapitalistickým, to už je dneska realita, že? Dobrý den, majore Gagarine. Tak jsme se přece jen dočkali. Samozřejmě, to bude ve filmu také. Tak dobře, necháme tě ve fabrice točit, ale pod jednou podmínkou, že dřív než ten film dokončíš, mě všechny ty záběry promítneš. Jasné? Ano. Mám z vás radost, soudruzi, můžeme začít hned zítra. Ještě něco? Soudruh řediteli, viděli jsme tu takovou dívku. Vezla nějaký šrot. Kde tady pracuje? Proč tě to zajímá? Chceme si ní natočit pár záběrů do filmu. Ta osoba se ve filmu neukáže. Jinak si to točil. Je to jasné? Tak prosím, super. No. Ahoj. Nepoznáme se od někdál? Krásnou paměť. Krásné děvčata, jako by si pamätáme vždy. Však leke. Je, vy jste lek? To je jako, že jste se lek. Jmenuji se lek, to je albánské jméno. Vy jste z Albánie? Je, řekněte nám něco albánsky. A co? Třeba dobrý den. Mirdita. Mirdita. Mirdita? Mirdita. A nashledanou? Miru pavším. Tak miropavším. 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 Kam jdete? Počkajte! A jak se řekne miluji tě? Cože? A jak se řekne miluji tě? To důle! Myslel jsem, že vás zastihnem někde na natáčení a vy si tu zatím užíváte léta. Začínáme zítra. Ahoj, Viktor. Ahoj. Je, máš krásné auto, kdo ti ho požičal? Svatební dar. My se budeme s Martou brát. Tak to vám obyma blahopřeji. My taky. A už si to oznámil z výšku ženského pokolení? Arture, nebuď trapný. Už je historie, začínám úplně nový život, pánové. Přijeli jsme vás pozvat. Příští sobotu od 3 odpoledne, Ořechovka 24. Toto teda berete hopem. Musíte? Ne, ale tak už jsme se rozhodli, tak proč to odkládat? Přijedete? No jasné. Veď aj tak musíme odnést materiál do laboratorii, ne? Dobíš to? Jo, leke, ještě jsem si vzpomněl. Na kolej ti přišel nějaký telegram? Napsal jsem domů nejmín 2 měsíce. Maminka má o mě strach. Maminka, jo. Počúvajte, a nechcete prespať tu? U nás pod krově je místa dost. Ještě dneska musíme být v Praze. Ale v sobotu určitě přijďte. Tak ahoj. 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 To je ta včerejší holka. Oh.
Tak prosím, soudruzi, do našeho provozu. Tady vám jdu mladé filmaře, kteří budou o naší malé socialistické továrně točit film. To co jste urobili? Trochu jsme vám to tady vyzdobili a uklidili. Ale pane soudruhu řediteli, takhle my to nemůžeme točit. To musí vypadat jako vždycky, děláme dokument. Se Špínou, Prachem, Randálem. No já myslel, že můžeme jít trochu příkladem, když už budeme ve filmu, že? Zůstaly vám tu nějaké neupravené dílny, soudruhu řediteli. Prosím. Co tady ochouníte? Nemáte co na práci? Tak to vezmeme všechno pěkně do kamery, jo? Prosím, ta nerozprávaj dvě hodiny, bude. Pojďme. Já zůstal sám. Kamera! Ona asi netuší, že mě solo nesluší. A že bez ní se tu hloupě pletu. Víte tu babetu, ať je tu se mnou. Babeta šla do světa, já říkám tam, ať se špilo letá, běž do světa a pak se zpátky vrať. Teď až se začne smít. Spokojený, ne? Jo, bylo to fajn. Určitě. Ježko, je to dobrý, pánové, jak se můžete při tom filmování takhle zmazat? Počkejte, já vám půjčím klíček od koupelny, ať, paní ať se můžete osprchovat. Však vy taky. Jo. Děkujeme. Prosím. Děkujeme. Paní Ružičková, máte tady nějaký telefon? Musím volat do Albánie. No. Počkejte, tady ve Šternberku jedině na poště, ale ta je zavřená. U pana Schneidera. Ten má služební telefon. Vojáci jdou, vojáci jdou, bože jaká je to krása. Vojáci jdou, vojáci jdou, nech mě vrátě za sebou. Pánové, já se strašně moc omlouvám, já jsem vám jenom přinesla čisté ručníky, určitě žádné nemáte, takže ne, já se nedívám, já se vůbec. Já jsem se jenom vlastně přišla zeptat, co si dáte na večeři, jestli chcete z Němské bravce, teda ne, moravské bravce, anebo z Němskou, tak. Řízek. Jo, řízek, tak samozřejmě to není problém, bude řízek. Prosím vás, mohli bychom si po večeri pustit v restauraci magnetofon? No, jestli to nebude rušit ostatní hosty, tak není problém. Už tady nejsem, už tady vůbec. Je otevřeno. Dobrý večer. Je pan, tedy soudruh Schneider doma? A nevíte, kdy bude? Nevím. Co mu potřebujete? Potřeboval bych si nutně zavolat do Albánie. A paní Ružičková v hotelu říkala, že vy máte telefon. Ale buďte tiše, jsem právě usnul. Posaďte se. Jaký číslo mám chtít? Tirana 7649. Tady Český Štenberg 213. Prosila bych Tiranu v Albánii, ano. 7649. Děkuju. Ano. Tak musíme chvilku počkat. Díky. Jezdíte domů často? Se 4 roky, co jsem tady, jenom jedné. A to je dost málo. Je to daleko a stojí moc peněz. Musím vlakem přes Maďarsko a Rumunsko do Konstance. A potom loďí přes Istanbul do Aten. A pak kolem Peloponésu do albánského přístavu Durres. Český drač. To trvá 8 dní. Já jsem taky vždycky chtěla cestovat, ale byla jsem jenom dvakrát v Polsku. Jsou v Albánii u moře palmy?
jsou? Ano? Alo, alo, Čekoslovakia? Fuli ti rána stoluta. Mangalina, diali na telefon. Lek, fuli mamas. Alo, Lek? Alo? Alo, po. Si jeni? E di më e di, po jam diploma me xhirimin. Me diplomën? Po, me punë diplomës. Po të kishe bërë një telefon dhe ti drejtë që e mori? Po jam në fshatëm të nuk kam ku të marë. A bërë e merak me këtë heshtjen të ndë e mërbirë? Pse të bërë një merak ju, që atë e njëmë? E, sigur së me njëhtë. Po, mos u bërë merak me se jam shumë mirë, jam mirë farë. Gjole i se po afrom djeshta, mi shumë mirë, si qove? Mirë, mirë. Si? Ki, kujdes, mos ndohesh, po të gjonë. Mirë, mirë se më duhet ta mbyll tani, se nuk përmarr as nga posta. Po ma nga një familje këtu. Po nga hurlek, ta telefonat të gjove. Mirë, natën, hajde, natën e mirë. Të falja bëjë të gjithë. Hajde, natën e mirë. Të falja, natën e mirë. A një shnadrova, të stem në dëzhë? Nic, të e v pořádku, të e služebnin telefon. Čekuj moc. Dobro noc. Dobro noc. Dobrý večer. Dobrý večer. Nevadilo by vám, kdybychom si pustili tanečnou hudbu? Jakou máte hudbu? Mikyho Volka. Karla Gota. Díky. Karl Volka. Díky. Tak to my se půjdeme trochu převlít, pojď. Dobrý večer. Já jsem Artur Zach. Těšíme. Já jsem Ivo. Artur Zach. Pavel. Artur. To je Karel, režisér. Dobrý večer. Ahoj. Večer. Ahoj. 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 Lek. Ahoj. Dobrý večer. Dobrý večer. Připravím ty večerži? Ano. A pivo chceš? Dobrý večer. Dámy a páni, dnešní večer otvára Miky Volek. Smím prosit? Smím na mě tupě zíra po trezoru, temná díra. Poznám ty bez nesnází, že tam nepochybně něco schází. Vesti byl totiž po dědovi, velký trezor ocelový. Mám tedy ztrátu zdánlivě minimální. Paní, přineste nám víno a sklenice. Víno? A rady rovnou dvě. Prosím. Prdil já pevně, příru těle mě nezoufej, ojej, jej, jenže potom v naší vile chovala se zhůvěřile, aby měla správné klíma. Dal jsem jí do trezoru, ať klidu přijíma, v pánku se brání už noc pátou, ne ale žalem nad tou ztrátou, jen hynu po... Už všechny lampy v parku svítí, marná sláva, za chvilenku půjdeme spát. Tak aspoň ještě do devíti, aspoň těch pár minut venku můžeme stát. Než náručí nás vyprosí ta noc, co klíčem brány parku odmyká. Tak šeptej mi ty hlouposti a říkej, co se vždycky jen tak říká. Chceš? Šeptej dá sladká slova, která zdají se být zbytečná a vláhová. Tady u nás. A srdce mé tak líbí se ti? Moc. Praha, to je opravdu velké město. S Tiránou se vůbec nedá srovnat. Někdy je mi líto, že jsem se tu nenarodil. Ty bys vyměnil vlast? To je těžké. Tam je doma moje rodina. Ale tady je zase taková volnost, svoboda. Vyházejí tu moc zajímavé knížky. Knížky? To máš pravdu. Ale víš ty, co to je? Jachimov?
Ne? Největší naleziště uránu v Evropě. A je tam nebezpečná radioaktivita. A abys věděl, tam pracují jenom politický muklové. Těm tam, nahoru, je jedno, jestli všichni umřou rakovinou. A víš, proč náš stát potřebuje tolik uránu? Aby za vděčnost to daroval Sovětskému svazu. Aby tím vyráběl atomovou bombu. Jak to víte o tom Jachimovi? To všichni ví. Jestli to chce vědět. Ale nikdo nemluví o tom. Protože je to nebezpečné. A vy se nebojíte? Já jsem tam byl 8 let. Za pokus o útěk do zahraničí. Ten hrab mě fascinuje. Paní Růžičková říkala, že tam pan Hrab ještě stále žije. Dělá průvodce. Skutečně? Tak to by u nás možný nebylo. Aha, dvojičky z továrně. Nenatočíme jich? Aspoň budeme mít zábery, jako pracující trávia volný čas. Ha? Proč ne? Co tam ten Leke dělá? Neboj se. On dobře ví. Hrad Český Šternberg byl založen v letech 1241 až 1242 Zdeslavem Zdivišova, později zvaným ze Šternberka. Podle zlaté osmicípé hvězdy, té, kterou vidíte nahoře na heraldických znacích. A toto je rytířský sál. Místnost z hlediska architektonického nejvýznamnější a nejzdobnější. Jak vidíte, mezi krby a okny visí několik velkých obrazů. Jsou to podobizny některých císařských vojevůdců z 30leté války. Bohužel to nejsou originály, nýbrž jen kopie. Všimněte si i štukatury v této honosné síni. Prosím. Zde vidíte portrét krále Jiřího z Poděbrad. Jeho důvěrníkem a nejbližším dvořanem tehdy byl právě majitel hradu Zdeněk. Promiňte, prosím vás. Nevíte, jestli se pan Zdeněk ze Šternberka nějak podílel na přátelské styci českého krále Jiřího z Poděbrad s králem albánským Jiřím Kastriotem, zvaným Skanderbeg? Ano, jsou tu dokumenty, které v skutku potvrzují jejich společný boj proti Turkům. A v čele tohoto spojenectví stál maďarský kníže Hunyadi. Aha. Vidím s radostí, že máte zájem o dějiny. To je dobře, příteli. Právě z dějin můžeme čerpat poučení pro svůj život. Zejména člověk, který studuje film jako vy. Půjdeme dál. Nuže, naschledanou. Naschledanou. A děkuji vám. Děkuji. A též děkuji jménem současného majitele tohoto hradu, kterým je stát československý. Nasledanou a děkuji.
Naschledanou. Dobrý den. Mám jít pozamykat expozici? Ano, můžeš, ale knihovnu nech odemčenou. Projdu si dokumenty o panu Zdeňkovi, abych mohl říci tomu mladému Albánci o jeho stycích se Skanderbergem. Dobře. Tak ona je tu hraběnka. Jo, já vím. Chalani, jste tu? Jenom já. A kde je Karel? Nevím. Zahod toho svojho kavku, prosím tě, pod so mnou. Obleď se. Kam? A proč? Miestne dievčatá išli vyskúšať saunu. Asi kilometr po prúde rieky. Snad vy nechceš točiť? Jasné, že chcem. A co Karel? Karel sa to nemusí dozvedieť. Artur, a nemám negatív? Nemám. Aha, mám rezervu. Poď. Holky, prázdniny už končí a pořád žádný kluci. Jo, prázdniny. To se tak někdo má. Víš, Helčo? No, no, to vám teda nezávidím. No. Hele, a co ty filmaři? Karel. Karel je takový. A ten je můj. Já. Kdo říká? Já. A vůbec. Pojď už do vody. Jdeme. Super. Představ si, že vo Fínsku se saunujú muži spolu so ženami. A keď je zima, tak si po něj líhají do sněhu. To stají si karče. Toč to. Jsou u vás na Slovensku taky krásný oko. Slovenky jsou nádherné. Velmi přátelské. To jo. Nesmíme to popřít. Pálíme! Tak co, soudruzi filmaři? Dotáčíme poslední záběry. A film je hotov? Chybí nám pořádný závěr. Chtělo by to záběr nějakého závodu, vítězství vašich strojů. No což o to? Zkušební dráhu tady máme, tovární jezdce taky, můžeme něco zorganizovat. No tak to je úžasné, a je to vyřešené, ne? No, moment, slíbili jste mi, že mi ukážete ten film? Ne? Dohodli jsme se tak, co? Materiál není vyvolaný. A i pak to bude nesestříhaný a neozvučený. Vy to nechcete ukázat? Ale to ano, ale v pondělok budeme mít až kopie. No tak výborně. V pondělí přivezete film a domluvíme ty závody. Tak čest, soudruzi. Čest. Co děláte? Tady se točí film. A promiňte, nevěděla jsem. Přišla jsem za váma, potřebuji s váma nutně mluvit. Teď jste zkasila záběr. Pane Koudelko, prosím vás, musíme to sjet ještě jednou. Můžu s váma ještě předtím mluvit? Teď opravdu nemám čas. A kdy budete mít? 7 večer. Tak já na vás počkám pod starým mostem. Tak co je? Myslela jsem, že bych mohla hrát ve vašem filmu. Ten je o motorkách. Tak v jiným. A tomu rozhoduje režisér. Já jsem jenom kameraman.
Já jsem se naučila monolog Julie. Chtěla bych vám ho aspoň říct. Ne, možná bude pršet. Budeme úplně mokrý. Vím o místě, kde určitě pršet nebude. Pojďte, já vám ho ukážu. Jsem si chodila hrát jako malá a představovala jsem si, že jsem slavná herečka. Miluju Julii, sama se tak trochu připadám. Zarecituju ti můj nejoblíbenější monolog z Julie. Než bych se vdala za Parise, spíš cimbuří tam té staré věže skočím. Tam, kde jsou vrazy, půjdu. Pelešit se budu z hady. O půlnoci nechám se zavřít s mrtvolou do hrobu a tulit se k ní budu pod rubášem. To vše podstoupím bez obav a strachu, abych svému choti zůstala čistou. Eliško, co vlastně děláš? Jsem kuchařka v hotelu na Sázavě. Tak co, přemluvíš se za mě? Eliško, já opravdu nevím, jak tě dostat k filmu. Mám se slíknout. Proč? Muži potom bývají ochotnější a já udělám pro hereckou dráhu cokoliv. Zůstaň oblečena. Hele, chceš to slyšet na rovinu? Jednou budeš možná dobrá kuchařka. Ale herečka, nevím. Štadrova, stalo se nestěstí. Je váš muž doma? Ne. Havaroval, tam nějaký chlap na motorce. A kde? Pak kilometr odsud, na silnici od Rataj. Tak já zavolám sanitku a potom skočíme pro manžel. Hladím, kde? Ah. Já nikde jsem se nehodl, tam těžce raněný na motorce. Já se na to vyseru. Kde jsi nechal syna? Je u sousedky. Slavík si nemůže ani odpočinout chvilku s přátelama. A co ty tady? Já našel toho motocyklistu. Leží v krvi u silnice. No tak jo, jdeme. Tady to je. Tady kde? Tady ležela motorka. Ať se dívám, jak se dívám, žádná motorka tu není. Krev je ještě čerstva. Tady někdo mohl porazit srnu, naložit ji a potom odvést. Do prdele, sanitka. Kdo zavolal tu sanitku? Já. No, to nám ještě scházelo. Soudru velitel, já jsem tu avariu opravdu viděl. Já opravdu toho člověka viděl, věřte mi. Já vám to věřím. Tak počkejte na mě v hospodě. Příště vám nechám napočítat zbytečný výjezd zachránky, aby se neustále s něčím neobtěžoval. A to jste všichni Albánci tak holiví, a? A ty se tady nebav. Pojď domů.
A pozdravujte ode mě Viktora a Martu. Ahoj. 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 A dejte pozor na materiál. Možno tu má niečo dohodnuté. Tak. Nevšimol si si, ako behal okolo tých zememeračiek? A čo ty? Tak. Už si tu v Štenberku nejakú stihol? Ne. Stihol? Žgíme vejet ľumtok. Nie, co to znamená? Hodne šťastí v manželství. A tady máte takovou maličkosť, aby ste ohudnali nieco z Albány. Nie, děkujem, to je milý. Artura máš? Tamhle. Artura. Ty čo si tam toľko robil? Zdravím tě, Eleke. Gratulace, přeskočíme, jak natáčení. Dobře. Ale teprve v pondělí uvidíme denní práci. Za účasti všetkých funkcionárov. Něco vám ukážu. A my jdeme. To odkud je ten kľúč? Čo si taký utajený, Viktor? Naše novomanželská ložnice. Máš to tu výborné. Je dar od chána. Musíš být šťastný člověk. No, to bych asi měl, co? Ale pánové, jestli někdo z vás dneska bude mít nějakou příležitost, ať neváhá, když od ložnice je k vyzvednutí mě. Slova, slova, znám to. Já je znám. Tak pojďte, pojďte, pojďte. Tak čau, čau, bambína. Ciao, ciao, bambina. Un bacio ancora. Un bacio ancora. E poi per sempre ti perderò. Come una fiaba, l'amore passa. Že čas je jít spát. Zkusa. Ahoj. Pramínek vlastní. Tu jsi italiano. Ustřihnu podají. Žela si legrac? Komu ne? Kterou co pak ty mě nepoznáváš? Už druhý rok jsme spolu v bydlici. Ze stejné koleje. To je možné, ale já tě nikdy tě neviděla. Já tebe snad tisíckrát. Jmenuješ se Majeráskova. Ano. Bydlíš v druhém patře? A studuješ herezi? Ano. A ty jsi kdo? Neviditelný z pátého patra. Pojď toť. Krásne. A modré nebe
od vlasů, jichž jsem se dotýkal ve spaní. To si zajímalo, jestli jsem mi tal. Jseš? Ne. Jsem Albánec. Zklamání? Ani ne. Ráda poznávám různé lidi. To je. Tak, jakože se dnes uvidíme poprvé a teprve se začínáme poznat, jo? Tak jo. Emo! Co děláš? Jen si tady prohlížím pokoj. Nezamykej, prosím. Ale někdo se může přijít. Nikdo nepřijde. Pokračovat. Promiň. S tou herečkou ti to nevyšlo, co? Jak to víš? Jinak bys tady teď nebloudil sám. Herečky jsou potvory. Ty máš něco proti herečkem? Ne. Co ty piješ? To jsem tady našla. Je to nějaký cizokrajný pití, ale úplně blbý to není. Chceš panáka? Ne. A jdi do háje. Čau, babem. Obligá ty pláčkat. No, není se mi tomu úplně šiprý. Proč šiprý? Ty jí jen sot, on vás děláš. Popa, no kde mi má? Chci, no kde mi má? Ty dítky mi má urdin. Duet kde mi. Duet kde mi. Pata, čo martuvám ty? A psa on dá se jiným darjen. Se nuk e donte? A e kupton që gjithë shkam barojnë.
Ну почему я не вайсту? Я там причан. Какой дебил? Дилек, ты кам зели. Ты тогда маешь диплом. Ну даже сама мне девите. Сапам сова ты дюан. Че да бы? Я могу это делать. Иди так я скапсен дал. Ну как бы ты? Это Ханка до витн прицел. До тут пресмета. Не се мръзит. Монтфея ми прав. Ердита, шоку амбассадор. Ердита, шоку лек. Саме. Олен. Фалимбе. Всичко не судимет? Мир. Еми дуга джируар фильми на дипломас. Дери тани мир. Përse për në fjarë këtë film? Për prodhimin e motorçikletave të famshme të firmës ESA. Temë interesante. E keni përcaktuar afatin e fundit të prodhimit shtetëror? Po, në 12 shtator. Dëgjoj këtu. Ti themi gjëra hapur, ashtu si që janë. Komunistët Qekoslovak, një loj si ata sovjetik, fundja si të kurdhe revizionistët Jugoslav, kanë tradhtuar dhijen e marxism-leninizmit. Por ne kemi shokun Enver, i cili nuk lejon asnjë devijim nga rruga e ndërtimit socializmit. Por partia dhe shokun Enver kanë nevojë edhe për ndihmën e madhe të rinisë përgatitur shqiptare. Prandaj ju, me të mbaruar studimet, duhet të ktheheni një orë më parë atje. Më thatë që provimin e fundit shtetëror e keni në datën 12. Po ju lë deri në datën 15. Të paketoni plaçkat dhe të mbyllni çdo gjë që lidhet me shkollën. Ju e dini që ne në Tiranë kemi hapur një kinostudio të re filmi dhe në datën 20 ju duhet paraqitjeni atje. Biletën po t'ju sigurojmë neve. Në rast se ju në datën e caktuar nuk do të paraqiteni, do të mbani në kurisë të gjitha pasojat që rrjedhin për ju dhe për familjen tuaj. Por unë jam i bindur që çdo gjë do të shkojë mirë. Můžu dál? Jo. Co jste stál? Lekem můžeš mi slíbit, že se Emma o tomhle rozhovoru nikdy nedozví? Slíbej. Víš, sice o Emě kolují nejrůznější pikantní historky, ale ve skutečnosti je ještě pana. Vždycky, když k tomu má dojít, nějak se zablokuje. A tomu samé se stalo včera i s tebou. No, ty si to potom vzdal příliš rychle. Ale když sama utekla? Vy muži jste všichni stejní. Nepoznáte, kdy ne znamená ne a kdy ano. Zkus to s ní ještě jednou. Jinak to už na tom pokoji vážně nevydržím.
Nikdy v životě jsem neviděla tolik světlušek. Dobrý večer. Dobrý večer. Přijela za námi naše spolužáčka z Prahy. Měla byste pro ní nějaký volný pokoj? No, devítka je volná v prvním patře. Tam se vám určitě bude líbit. A na jednu noc nebo? Na jednu noc. Na jednu noc, dobře. A napsat to mám na koho? Na... V tom pokoji bude spolužáčka stále? Takže není. Aha, dobře, takže jenom řekněte, jak se jmenujete vaše jméno. Ano, Emma Jirásková. Jirásková, dobře, to se pamatovat. Takže a platit budete? Ne, já to zaplatím. Dobře, tak 25 korun, prosím. Ty? No, a tady je tady Vítka. Děkuji. Tak, dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Kolik zavíráte? Asi za hodinu. Dobrý večer. Vy zase hledáte manžela a on tady zase není. Přišel jsem vás poprosit. Potřeboval bych si ještě jednou velmi nutně zatelefonovat do Tirány. Tak teda. Děkuji. Ado, nebudeme. Léka. Все, брам, рак. Мирам. Куда ты хочешь? Что ты скажешь, ты спросим? А с дуявыш. Мы концем придадим 5 лет, по нугади. До что мы дашь, что еды прди садит. Мир, по ю сиени. Tu je sam. Ne, Dima je bih. Kada je mod njeden džen sam danas. Ti čovjek, ne je mi klenat, ko ti duj ta piškta. Je mi fakt, što skat žuva se sudioš a ti. Ti duj tak seješ, dođok, tak seješ samo par. Samo par, to. Mir. Mir. Pavše, nadne mir. A
Mišna Drová, ještě jednou moc děkuji. Není za co. Moc se omluvám za tu nehodu. To se neomluvit, to jste nemohl vědět. Ten člověk na motorce byl opilej a jenom se praštil do hlavy. Když se probral, tak nasedl na motorku a odjel, aby mu nesebrali papíry. Ví tady o tom celý město, ale nikdo nic neřekne. Jste vlastně jediný svědek. Bál jsem se, že vám to měl manžel za zle. Prý máte zítra promítání toho vašeho filmu. Jak to víte? Můj manžel se kamarádí s ředitelem továrny, tak mu o tom řekl. Pozval ho. Je to jen nesestřichlý denní materiál. Tak hodně štěstí. Dobrou noc. Dobrou noc a děkuji. Emo? Dobré ráno. Emo? Ještě spíš? Emo? Tak, počkej tu na mě. Odpoledne se pro tebe zastavím, jo? Dobrý den, soudruzi. Udělali jsme si z naší závodní dílny takový malý improvizovaný biograf, aby jsme se podívali na práci našich soudruhů studentů. K tomu účelu vyhlašuju hodinovou přestávku na jídlo, tedy na promítání. Chcete něco říct? Ano, ano, prosím. Je to jen denní materiál. Není to sestříhané ani ozvučené. A pak spousta záběrů ve filmu nakonec ani nebude. Normálně se denní práce veřejně nepromítají, ale ředitel, soudruh ředitel, si to přál, my tak... se rádi podíváme na to, jak vzniká film, že? Čest, Jano, posaď se. Kde je Vladimír? Jo, na okres. Já jsem přišla místo něj. Stop! Zastavte to! Co to je tohle? To bude ve filmu nebo co? Určitě ne. Soudruh Pískaček, to musí být nějaký omyl. To je nějaké nedopatření. To ani nebylo ve scénáři. Tak proč to točíte? To bych jim přece nikdy nedovolila. Satane, ty datý, co to je, ty zahelču! Soudruško, ovládej se, ano? Tak kvůli nějakým prasárnám, my přerušovat výrobu nebudeme. Vy si to pěkně odpoledne napracujete a poděkujte pánům studentům. Pro vás si to už nekončí. To se musí vyšetřit. Kde je tvůj muž? Jen na okres. No tak, výborně. Tak pojď se mnou, ať to má z první ruky. Pojďte, soudruzi, pojďte se mnou. To se musí pěkně vyšetřit. Pojďte. Vy jste nepřátelské bestie, posaď se, soudružko. Takhle ponížit nejlepší pracovnice naší továrny, které by vám mohly jít příkladem. Ale já budu žádat nejpřísnější potrestání. Pro vaše dobro. Jednou mi za to budete vděční. Ono vás už výroba srovná a přejde vás chuť dělat z našich socialistických žen nějaké coury. Kdo vás tam točil? Nebo všichni tři? No ty přece zacházíš s kamerou, nebo ne? Tak byli u toho tví kolegové? Co? Ty neumíš mluvit? Ne. Co ne? No jakože neumíš mluvit? Ne, nebyli u toho. Natočil jsem to sám. Výborně, taky poneseš následky sám.
Jak se jmenuješ? Lek. Lek Seriani. Lek Seriani. To si musím napsat. Jsi ten Albánec, viď? To se dělá? Albánii natáčet nahá děvčata, když o tom nevědí? Ne. Tak proč to děláš českým děvčatům? Ho, to budou mít albánští soudruzi radost. Slyším. Nemám čas. Čest! Františku, já vím, že je to hanebnost, co tady tenhle student proved Mileně a těm ostatním děvčatům, ale je to mladý kluk a určitě toho lituje. Že je to tak, soudruhu? Tak já jsem myslela, jestli by nebylo lepší, není to trestný čin, možná přestupek, kdyby se tady kluci těm holkám omluvili, ten kus filmu jim předali, aby to nikdo nemohl zneužít. A myslím si, že čím více to bude rozmazávat, tím to bude pro ty holky horší. Byl bys pro takové řešení? Ale nemyslete si, že vám to jen tak projde. Ten dopis na školu napíšu. A s tím albánským velvyslanectvím si to ještě rozmyslím. A taky si to rozmyslím s těmi závody na ploché dráze, protože si myslím, že naši zaměstnanci už nechtějí, abyste je dál filmovali. No tak si seberte ten film a zmizte. Děkujeme, soudruhu řediteli. Nashledanou. Kde vodí mi? Já vím, na okrese. Děkujem, že jsi to zobral na sebe. Máš to úda. Artura, ten liš mi může způsobit hodně problém. Vy idioti! Arture, uvědomíš si vůbec, že to ještě stále nemáme dotočené? Když nevyjde ten závod, budeme muset vymyslet něco jiného tady v továrně, já nevím. Odpečka, pánové. Konec blbosti, já budu vás hlídat. A ty to kluky rychle zařídit, ať to můžeme dotočit. Jinak nevím, kdo ten nedotočený film zaplatí. Ty snad? No. Jarmilko, udělejte nám dva turky. Pani Šnajdrová, já... Nechcete si jít do Štenberka? Poděkovat, paní Šnádrovi. Ještě nemáte vyhráno. Piskáček se nezastaví před ničím a ten dopis na školu určitě pošle. Je to moje blbost. Hned jsem na ty záběry zapomenul. Neměl jste já ani točit. Ten dopis na ambasádu napíše taky? Snad ne. To už není tak jednoduchý, ale tak snad ne. Jste pomohla právě mě, paní Šnajdrová. Klidně mi říkej, Jana. Stalo se něco? Ne. Že máš hezký oči. Když se koukneš na mě, vidíš něco krásného? Je na mě něco? Řekni, ty jako kameraman bys to měl vidět. Řekni klukům, že to vyřídím s Piskáčkem. A když ne já, tak to udělá můj manžel. Děkuji, paní Šnádro. Teda vlastně já. Tak, teď radši běž.
Štemberg je kousek a já nechci, aby nás spolu někdo viděl. Pani vedoucí, víte, kde je naše spolužáčka Emma? Ale ta... to už dávno odjela. Ráno jsme se dohodli, že tu nám je počka? Ráno? To těžko. Odešla večer, asi hodinu potom, co se ubytovala a klíče mi vracela s tím, že musí nutně odjet do Prahy. Ale... požádala mě, abych vám vyřídila, že vám za něco moc děkuje a... že už se vás bude navždycky pamatovat. No, já jsem z toho teda nebyla moc moudrá, protože proč by si vás spolužačka neměla pamatovat, že jo, to? Já rozumím, co tím myslela. Tak, no buď smutný. Ta slečna Jirásková byla moc krásná, teda. Už na až moc krásná, s tou by si nebyl šťastný, věř mi. Ani se mi nestačila zapsat. Pani vedoucí, kdybych tady mohl koupit nějakou květinu? Tebe to pořád drží, co? To ne. Ale musím poděkovat jedné ženě, tady ze Šternberka. Moc mi pomohla. No, nejbližší květinářství je ve Vlašimi, ale... já ti naříznu pitky ze zahrady, Tak víte co? To je za květiny. A dejte mi k ním i velkou čokoládu, prosím. Tak jo. Děkuji. Dobrý večer. Dobrý večer. Přišel jsem vám ještě jednou poděkovat. To pro mě? Děkuju. Už jsem dlouho nedostala. Tak... a tady jsem donesl čokoládu pro chlapce. Tak to by milí. Já jsem si přišla zatelefonovat. No, dnes ne. Já jsem mluvila s tím Piskáčkem a on říkal, že to je v pořádku, že asi nebude psát ten dopis a akorát si myslím, že byste měli zavolat těm holkám a říct jim. Myslím, že za chvilku přijde můj manžel, tak musím najít. Věř. Co? Myslím, že krásný. Věř. Také? Mohl by se přijít v 9 kali? Nad hradem? Dobrý den, soudru řediteli. Čest. No prosím, posaďte se. No? Chtěli jsme se omluvit. Byla to taková klubkovina. Asi hodně lopa. A pak s tím promítáním se to nemělo stát. Tak ty tomu říkáš klukovina? Tady Helča kvůli tomu přišla o kluka. Nechci ženskou, která běhá nahá před filmařima. A jestli si myslíš, že je to příjemný, když se ti všichni chlapi v továrně smějou... Je mi to líto, fakt. To je nám k ničemu. Už aby stáhl do té své Albánie. No tak, soudružko, brzdi, jo? Tu máte ty záběry. Žádné kopie neexistují. No, můžete jít. Naschledanou, soudružko. Čest práci. Doufám, že si z toho vezmete po naučení pro celý život. Určitě. Ale já jsem v podstatě velkorysý člověk. A navíc mládí, to je naše budoucnost. Takže zítra vám pošlu 5 našich jezdců i se stroji. A dávám 50 lidí do publika.
Soudruhu řediteli, mnohokrát děkujeme. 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 Tady nedaleko jednou krásnou ceníku. Ale o tom ceníku tady ví každý a chlap, když najde ženskou doma, tak je hnedka tam. To mě míš ty? To mi nepřišpomíne. Tebe by to našlo? Ne. A co do našeho hotelu? Ale mě s tebou nesmí nikdo vidět, Leke. Neboj, kluci šli do kina. Tak, tě tady u nás vítám. Já ti závidím. Jsi mladý. Všechno máš před sebou. Můžeš se svobodně rozhodovat. Svoboda? Jakou já mám svobodu? Za dvě neděle musím se vrátit domů. A možná... Možná už nikdy se neuvidím. Co zítra točíte? Závody na ploché dráze. Piskaček nakonec všechno slibil. Vlastně díky tobě. A nechceš přijít podívat? Je to u nás poslední natáčecí den. Poslední? A to znamená, že už odjedete? Zítra ráno. No. Myslela jsem, že bych... Vladimírka odvezla k mojí mamince a nechala ho tam. A tajně bych se vrátila. Mohli bychom tady pár dní zůstat.
Já také nejezdí nikam. Prosím. Zůstaň tady se mnou. Slib mi to. Prosím. Ještě nevěřím, že jsem tady s tebou. Já taky ne. Já chci ti říct, že jsem to ještě nikdy neudělala. Nikdy. Potkali jsme se s manželem v Plzni. Když jsme se vzali, tak to bylo hrozně hezký. Ale když se narodil syn, tak se strašně změnil. Začal pít, žárlit, přitom byl samá ženská. Pak už si začínal dokonce i s obviněnými. Pak ho přeřadili sem do Štemberka. A tady se to ještě zhoršilo. Nemůžu si představit, jak strašný život žijeme. Ještě jednou moc děkujeme soudruhu řediteli. Jsem rád. Když to dopadne dobře, tak já možná zapomenu na ten dopis pro tu vaši školu. To je všechno. Děkujeme vám moc. Máme dotočeno. Myslím, že se nám podařilo natočit dobrý film. Navrhujeme, aby jsme se išli zbalit a potom to tu roztočili. Čo vy na to? Proč ne? Já už mám na večer domluvení něco jiného. Ženy jsou obradnější jako kamaráti. Normálně. Kluci, já taky chtěl bych tu ještě pár dní zůstat. Proč? Pěkně se to zaplětol, co? Na zdraví. Na zdraví. Co byste potřeboval? Pani vedoucí, měla byste ještě volný ten pokoj. Pane Seriany, zase nějaká spolužečka? Ne, to ne. Ale chci ještě natočit to krásné okolí. Já vám rozumím, tady je opravdu moc krásně a chcete zase tu devítku jako minule? Třeba. Tak snad vám tentokrát přinese víc štěstí. Děkuji. Myslím, že nás nikdo neviděl. Je, to je krásný. To je všechno. Tak na co si připijem? Na dvoje oči? Nebo na dvoje... Ne. Tak na to, aby nám čas utíkal pomalu. Co je? Nic.
Zasneš? Ale světlo kameramanom se líbí. Co to je? To je dárek od manžela. Víš, co bych si přála? Aby si nikam nejel. Aby si tady zůstal. Já bych se rozvedla. A ty by si mě vzal, a když by si mě vzal, tak by si tady mohl zůstat legálně. A já bych se jmenovala paní Jana Serianová. Proč ne paní Seriany? No tak, paní Jana Seriany. Abych se svému choti zachovala čisto. Konec? To je výborné. Doprovázet kluci na nádraží. Vrátí se do Prahy. Potom musím přinést kameru do pokoje. Ale neutečeš. Žena leka. Nebude. Vrátím se. Klidně spí. Tak mi dej pusu. Tak, Leke, děkuji ti za spolupráci. Třeba se opět potkáme na nějakém příštím filmu. Nevím. Snad. Ale jsem moc rád, že jsem tady s vámi točil. Budu mít na co vzpomínat. Prečítaj ten nápis. Český Šternberg. Ty jsi jich tu mal veľa, čo? A kolik jsi tu měl ty? Mal jsem takú... anielskou dievčinu, ktorá sa chce stať herečkou. A nechcela, aby si dostal k filmu? To odkiaľ vieš. Arture! Čau, Leke! Arture, ďalej! A uži si to tu! Ahoj! Leke. Jsem kameramán přece. Ne, nechci. Ne, toč mě. Ne. Jsi krásná. Ne, já jsem rozespala. Nechci se na... Ne to. Ne. Já to stýním. Já bych chtěla jít s tebou do Albánie. Mohli bychom tam spolu žít. Těžko by si zvykla. Ale z doma není život jednoduchý. Asi to tam bude čím dál horší. Já se nebojím. Tady mi stejně nic dobrýho nečeká. Pane Seriany, jste tam? Moment, paní vedoucí. Mám důležitý vzkaz pro paní Schneiderovou. Vím, že je u vás, prosím vás. Paní Schneiderová,
přijel nějaký pán na motorce. Posílá ho vaše matka, máte se k ní i hned vrátit. Přijel tam váš manžel. Prosím vás, děkuju vám. Řekně tomu, ať tam na mě počká, že tam hned budu. Já tam musím hned kajet. Nemůžu tam nechat Vladimírku samotný. On je všeho schopný. Tak, prosím tě, počkej tady na mě, než se vrátím. Já hnedka, jak budu moc, tak přijdu. Ne, odcházej. Píši patrno. Na sebe i na kluka. Budu. Bůh. Co? Sakně jdeme, co se? No, tak už běž. Dobrý den. Dobrý den. Můžu navštívit pana Hraběde? Ještě provádí, ale už by to nemělo dlouho trvat. Můžete tu na něj počkat. Děkuji. Pojďte prosím dál. Posaďte se. Donesu vám čaj. Dělám ho tatínkovi vždycky po poslední skupině. Náš mladý albánský filmař. Říkal jsem si, kdy pak sem k nám znovu zavítáte. Dobrý den. Tak jsem pátral po těch dokumentech o Skanderbergovi, ale nic jsem nenašel. Až na tu malou zmínku, o které už víte. Ale vy máte na srdci ještě něco, vidíte? Ano, je to tak. Totiž sám ani nevím, jak mi napadlo přijít sem k vám, ale... Já teď stojím před takovým životným rozhodnutím, kterému se nemohu vyhnout. A nevím, s kým se mám vlastně poradit. Co udělat? To není snadná věc. Nevím též, jestli právě já jsem na rady ten pravý. Ale mohu vám říct si svůj názor. Posaďte se. Děkuji. Nože, oč pak jde? Albánie nezvratně míří svojí cestou ke komunismu. Pro naše občany se už začínají zavírat hranice. I když chtějí jít jen do socialistický státu. Na ambasádě mi řekli, že jakmile dodělám zkoušky, musím se nehlásit v Tiráně, jinak budu mít problémy. Platí to i pro ty, co přijeli až teď. I ti se musí vrátit. Poslední vývoj v Albánii teď moc nechápu. Je to neveliká země a izoluje se od ostatních zemí Evropy. Jakoby byla bourec Morušovi. Ale rozhodnutí je na vás. Zda zůstat nebo se vrátit. Díky. Já vás nebudu rušit. Víte, poznal jsem tu jednu ženu, která mi není docela lhostejna. A zdá se, že ani já ji. Tak v tom by vám mělo poradit vaše srdce. Na takové rady jsem krátký. To ne. Není to čistě jen otázka srdce. Možná i otázka rozumu, víte. Ta žena je starší než já. Je vdána a má syna, na něm značně lpí, ale je nešťastná. To je v skutku složitá věc. Jaké se nabízí řešení? Jednou možností by bylo zůstat tady.
Ona by se kvůli mě rozvedla. Počíš v tom, že její muž pracuje pro komunistický režim. Mohl by se třeba mstit. Navíc moje situace v Československu je velmi nejistá. Nemám tu ani práci, ani byt. Nemohu ji nabídnout odpovídající podmínky. A pak mám v Albánii matku a sestru. Režim Envera Hoxhy by se na nich kruče mstil. A ještě taky bratra. Studuje medicínu v Tiráně. Určitě by ho nenechali dostudovat. Nemůžem všem přece zničit život. A není ještě jiná možnost? Ano, je. Způsobit jí obrovskou bolest, když se seberu a dědu. Budeme se oba dva snažit zapomenout, i když se tolik milujeme. A každý půjdeme dál svojí cestou. Vy, pane hrabě, co byste udělal na mém místě? Neumím říci, co bych udělal být vámi. Protože nevím, co k té ženě cítíte. A jaký máte vztah k rodné zemi a svojí matce. Ale povím vám zkušenost svého rodu, ověřenou staletími. Vždycky a za všech okolností má člověk milovat svou zem a nikdy nezavrhnout rodiče. Když došlo k porážce na Bílé hoře, náš rod zůstal tady. I za německé okupace, i za komunismu. Několikrát nám hrad vzali, jako třeba nyní, za tohoto, řekněme, prapodivného režimu. Avšak nakonec se vše navrátí na své místo. A každý by měl zůstat tam, kam patří. To je moudrost, kterou jsem zdědil od svých starých předků a již si velmi vážím. Ale vy se rozhodněte svobodně. Vy musíte poslechnout hlas svého srdce a svého rozumu. Ale ať už zůstanete tady, anebo se vrátíte, v každém případě bych vám rád něco věnoval. Tuto knihu napsal český básník jménem Stanislav Kostka Neumann při svém pobytu v Albánii za první světové války. Dal mi ji darem v době, kdy se rozpadla velká Habsburská říše. Tedy tenkrát, kdy jsme začali budovat nový československý stát. Ale nebude vám chybět? Je tu i věnování od autora. Pár let na to se bohužel z Neumanna stal zapálený bolševik a proto jeho věnování oželím. Vám se to může hodit jako pohled na vaši zemi očima cizince. V Albánii podobnou knihu nenajdete. To ne. Děkuju, pane hrabě. Děkuju za knihu, ale hlavně za váš drahocenný čas. Děkuji vám. Nashledanou. Nashledanou. Už odjíždíte? Tak, paní Růžičková. Přišel jsem vám zaplatit a rozloučit se. No. Tak vám ta devítka asi zase moc štěstí nepřinesla, co? Ne, naopak. Byl jsem toho opravdu šťastný. A nikdy na to nezapomenu. A mám něco vyřídit, paní Schneidrové. Ne, Ježíš Maria, ne, prosím vás, to vůbec, ne, to nechte, to...
Já jsem vás ani nenapsala do knihy hostů, takže dobrý. Tak. Děkuji moc. Tak. Včera neděle byla, včera byl hezký čas. Včera neděle byla, za týden bude zas. Nikdy bych nevěřila, že se to může stát. Včera neděle byla, řekl, že mě má rád. Poslal mi úsměv letmý, tolik nesmělý byl. Počkal si, až se setmí, a pak mě políbil. Láska celý svět změní, všecko je jinačí. Zima studená není, tvrdá mes netlačí. Včera neděle byla, včera byl hezký čas. Včera neděle byla, za týden bude lá. Nesmělý byl, počkal si, až se setmí, a pak mě políbil. Láska celý svět změní, všecko je jinačí. Zima studená není, tvrdá mez netlačí. Včera neděle byla, včera byl hezký čas. Včera neděle byla, za týden bude lá. Odtíká. A šeptej mi ty hlouposti a říkej, co se vždycky jen tak říká. A šeptej mi ty hlouposti a říkej, co se vždycky jen tak říká. A
šeptej mi ty hlouposti a říkej, co se vždycky jen tak říká.